jsme tady dneska ne za popeláře, ale za organizátory prvního ročníku Pišelského kopečku, trailového závodu na 10,5 a 21 km. Tady vedle mě stojí původce té myšlenky vůbec nějaký závod uspořádat. Já jsem k tomu potom přidal, protože jsem veterinář, že to je jako mistrovství pro veterinární lékaře a asistenty, což se snad docela povedlo. Povedlo, díky. Vyšlo nám úplně super počasí, protože začalo pršet těsně předtím, než jsme začali natáčet tady tu reportáž těsně po vyhlášení výsledků. Přijelo nám 130 závodníků, dospělých, asi 60 dětí. 83. 183 83 dětí. 83 dětí, tak mám špatné informace. A snad to bylo dobrý. Bylo tu kvalitní občerstvení, ceny, tombola, trať pěkná. Ohlasy jsou dobré, pozitivné. Seděli jsme na pivu a přemýšleli jsme o tom, co dělat, a my tady děláme takovou silvestrovskou akci, jako sranda běh, vždycky s nějakým kvízem a se závěrečným posezením v místní prvotřídní restauraci. No a tak jsme si řekli, že uděláme něco většího, protože občas obrážíme nějaký závody a tady jsou krásné tratě, je to tady hezký, je tady spousta lidí, kteří nám strašně pomohli, hasiči, sokolové, klub přátel školy, no prostě bylo do toho zapojených mraky lidí, kteří to udělali ve svým volném čase. Manželky, pro naše modré oči to udělali, takže to je naprostá paráda, to já myslím, že je super, když se to takhle povede. Plánujeme další ročník, protože se nám to povedlo, si myslíme, nebo máme z toho dobrý pocit, takže příští rok se snad tady všichni uvidíme. A možno potom ještě do budoucna nějaký malý sen, jako dlhší trať. A taky běžecký ples, taneční. Takže všechny zveme, no, to bude velký.